Takže čaute lidi, vítám vás u prvního videa tady z Fortniteu. Jak můžete vidět, ano, hraju i Fortnite. Vím, že mě asi všichni budete hejtit za můj ten prostě skill, že prostě nic neumím a tak, to už znám. Já, ukáž. Can emote, jo. Kam jak chci zastat tou rukou. Be seeing you. Nic moc. John Wick, ok. Lidi, jo, nevýhoda prostě takovýhle skinů je, že jsou prostě tlusté. Jak můžete vidět, prostě skin je strašně tlustý. Jo, takže tak no. Ale tak jako, mám spíš radši takovéhle skiny s efektama, prostě, které nejsou až tak tlustá. OK. Ten pas, bro. Tak si myslím, že jako asi na nic nemám. Ninja, OK, nice. Tady teďka loser fruit. Všechny emoty pomalu. A zjistilo se, že nemá až tak všechny emoty. Ukáž. OK, tak to bych chtěla taky skin. Razor Beam, taky neutral. Ale lidi, tenhle glider je docela dost OG. Takže tak. Čekaj tady. Alkan. Podřítka. To píšu správně, yes. Alkan, prostě Alkan je nejlepší. Pro mě lidi, nevím jak pro vás. OK. Jaké tady hezké skiny jsou tu. Jo, ale já si myslím, že bychom mohli jít rankedy, solo, snad něco vyhrám, nebo se nám to povede. Asi dropnu pro medailonák, si věřím. Snad to nebudou úplně najeťáci, ale jako tím, že ještě nejsem nějaký rank, tak by to možná, tak by tam neměli být až taky najeťáci, si myslím. Boogie down, ani nevím, za co jsem dostal tenhle ten emote, ukáž. Wow. Skiny. Ano, já vím lidi, já vím. Prostě bohužel. A když přijdu tady, jaké muž jsem. Tu jsou V-Bucksy, 26. Kamo, já chci být už na 26, protože chci V-Bucksy. Já nechápu prostě, jak někdo může mít už 107 level. No zase je pravda, že já to nemůžu hrát každý den. Ale i tak jsou prostě úplně největší najťáci, oni to prostě hrajou strašně moc a během jednoho dne už mají to. To je Ninja Babies emote. OK, zkusíme něco. Já se začal radši vrtět. Wow. No, to asi budou hráči. Lidi, já si myslím, že lidi, já dneska neukončím video bez toho. Bez vinu, kámo. Prostě potřebujeme vin, pokud nebudeme mít vin, tak prostě no. No i kdyby tohle video mělo hodinu, neukončím ho. Prostě pouze, kámo, až dám vin, takže to je první šance, snad ji hnedka napodělám. Snad to vidíte dobře. Jako lidi, nemám to úplně na ten nejvyšší grafice, jo. Když je tady. To bych mohl landnout. Proč mám tenhle backpack, nebo spíš glider. Nic moc. Ale se na to, že je za free, tak je good. Se třeba líbí strašně ta jellyfish, ten glider, a vám ho potom ukážu. Tahle té hře. Kam utíkáš, ha? Si jdu pro tebe, ty zemřeš, lík.
nechápám, co to je za aim. A ještě nejsem rozehraný lidi, omlouvám se. Takže tady, tohle vyhodit, to takhle, ok, dobrý. To jo, zatím máme jako docela dobrý začátek. Nikdo nerašujem. Mám už ze začátku 2 killy, to bych prostě nebyl já. Ok, tu máme míníčka, napijám se. Já nemůžu to otevírat. Ok, co to je? Jo, tohle, no tak tohle absolutně nechci. Splatl. A kde máme mystéria? Ukaž se nám, jo. Tady, no tu jsou borci a já ho nemíním rašovat. Tu nějaký capci. Kde je capek? Já jsem ve stresu lidi. Protože ještě vůbec nejsem rozehraný a jako... Kolikrát mám na jeťáky ve hře a to jsem jenom level 17. Tak pojď, ok. To musíme dát. A tu já. Kamo. Co jsem ti udělal? GG lidi. Ach já. No. Jsem neměl štěstí. Bronz 3, ale jako ok, no. 96. Co? Complete ten ranked. Kam, tak dám si proto. Borci, dám si proto prostě, kámo. Oh my god. Lidi, já se vám fakt omlouvám, že prostě to, no. Že jsem hnedka takhle rychle umřel. Ale prostě nejsem tak dobrý. Já bych chtěl ten skin strašně, ale mě by se sekal. Nebudu to radši dělat. Survive. Strom Crankle. Jo. Takže prostě jednoduše musím hodně přežívat, abych mohl získat tohle. Ty spreje, ok. Dobrý, jdem na to. Bronz 3, ach jo. Jsem hodně rychle skončil. A nevím, proč já se pokaždé furt dívám do toho Battle Passu, jestli nemůžu něco odemknout. Ale až 20, to bude nějaký ten. No. A mě zajímá, kolik je tady k V-Bucksů. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 5, furt čas. 7, 8, 9. Ok. 9. 10. A free je tu jenom 200. Brrr. Prostě budu mít jenom 300 V-Bucksů. Proč to jde tak pomalu? Si asi možná našetřím na 950 V-Bucksů, potom si koupím až budu mít level 100, tak si koupím nějaký tam, Battle Pass. To jsem nevzal zbraň. Tak. No počkej, kde to je? To teďka nemůžu vzpomenout, kde to je. To je kontroler. A nechci. Tu někde. Aha,
je taková ta věc, kde můžete prostě... Jaha. Dobrý. Tam jdu znovu lidi a pokud nic nedám. To je nějak zabugovaná. Ty u mě. To vidím. Padám hodně rychle. Čisto takhle jednou. Pojď. Se potřebuji dobře naučit, takže půjdu asi tady do tohohle domečku. No, nezamřu jako první. Tohle je jako fakt nepříjemná věc. V rankerech ještě k tomu. Je tu něco? Není, to taky není. All clear. Prozatím to je všechno v pohodě. Pro tebe, kámo. Mám a takové obavy, že všechno je pomalu na střeše. Tak. Tu není. Proč jsem řekl tunel? Já vím. Nebudu řešit. Však jsem. OK, tak to je hodně napínavý fight. Co úplně zbytečně to. To nevzal. Tak dobrý, nemoc drhnout lidi. Proč je tu tolik lidí, kámo? Dobrý. Come on. Hej Adam, kvůli tebe jsem prohrál. Já mám prostě, proč mi pokaždé volají všichni v tu nejhorší dobu. Lidi, já se vám omlouvám, ale prostě nejsem rozehraný. Protože až moc ráno. Co? Co hraješ? Fortnite. No dobré. Ty streamuješ? Ne? Natáčím. No dobré. Tak já až přijdeme k babičce, tak to pak řeknu. Až nebude stačit, tak zatím čau. Ach, čau. A hlavně mi nevolej. Okay. Komu? Já chci tam pickaxe. Dobrý, nebudu padat pro medailonek. Ach, proč jsem tak špatný ve Fortniteu? Čekám, horší by to nemohlo být, fakt. A prostě normálně, já dostanu větší nájeťáky kolikrát a zabiju je úplně v pohodě. Teďka dostanu úplně maličké nájeťáky, kámo, a mám problém je zabít. To nechápu lidi, vůbec to nechápu. Ach jo. Tak dám si poslední hru a ukončím video. A tahle hra bude s Vinem. Pojď, joinuj mě. Co mohla potom něco zahrát? A čího? OK,
zítra začíná nějaký cup, nebo co já nevím. Nikdy jsem nehrál žádný turnaj a asi ani nebudu hrát, pokud nebude žádný zero buildy a budu špatný jako teď, tak už by byla dát, kámo. Yes. Teďka tady naspravím tohle. A teďka tady tohle. Tak to je hodně. 2 proti 1, kámo. Tak, dobré. Yes, už jsme tu. Máme tady dropnu. To je moje nejoblíbenější lokace, ten Mount Olympus. Ty bylo, kolik lidí už dropuje. A tam je Galactus. Jde vidět na mapě? Můžu ho třeba nějak označit. A už bych mohl dropovat, co? Galactus je někde tu, ne? Jo. A to my teďka nebudeme řešit, protože se musíme soustředit, nebo spíš já. Ale jako... Pojď, dropuj už. Chci dropnout tam jsou totiž ty Avengers Crate a tak, ale tu je jako taky docela hodně berina. Jinak to je ten glider, sice přes něj nic nevidíte, ale já jsem na to zvyklý, takže nevím, tak no. Tak hnedka míníčka, to je good. To jsem si mohl nechat u sebe, co? Míníčka. Okay, kde je ta Avengers Crate? Slurpy. Ok, takže tu uzené, ty jsou OP, takže si je vezmu. Tahle rarita je OP, ale jako dost. Takže tak. Joha. Tak to nemám moc času teda na lootění. Tak když kamo... Kde je ten Big Shield? Jak to, že já mám tady vepředu? To bylo nějak rychlý. Avengers. Tak ano, vypadá ta Avengers Crate. Vezmu si místo to. Kámo, co to je dneska? Co se dneska děje? Jo, to je ten můj aim, lidi. Je to dobrá. Tak, ok. Jak to, to ještě střílí, to je nějaký bug nebo co? Čestka. Ale něco dobrého, nic moc teda. Ty byla, ale vůbec tady nepadal nikdo. Co to je? Jako to je docela velká lokace na lootění. Dost dobrá je. A dobře, beru zpět. OK. Aha, byl jsem asi bot, nevím. S tímhle já jsem urečem, nebo co to, já jsem hrál líp. Takže tak, dobrý. Jo, umím používat lidi ziplineu, ale nejsem jak ten někdo, kde jsou i lidi, kteří to vůbec, ale jakoby vůbec neumí používat tu ziplineu. Teďka jsem zbytečně spadl dolů. Teď řeknu, že umím používat ziplineu a stejně za mnou. Pomalu. Pojď, co mi padlo. War Machine. Vybláho. Asi za tohle. No, tak. To se ještě napiju. Mám je to fresh, mám to rád. Tak. Vezmu si tohle zpátky. OK. Jako chtěl bych tu turetu negala.
Okay, ale už radši běžím, ať to stihnu, tu zónu a tak. Teď mám dost času, jako minutu, ale pro jistotu, hele. Už se to může pohybovat, no už se to pohybuje. Wow, to jsem vůbec nechtěla, ale v pohodě. Počkej, je tu auto někde? Já mám takový pocit, že jsem neviděla auto. Vlastně, že není. A tam je střelba. Asi počkám tady na bunkr. Teď máme OP loot. Jo, tam je ale jako fakt jako pořádná střelba. Tu už mají kroky. Jo, jak tam lítá, je? OK, to je good, kámo, s tím začnu hrát. Si asi teďka říkáte, proč jsem řekl, že s tím asi začnu hrát, protože já jsem předtím s tím nikdy nehrál. Nevím, já jsem prostě s tím neuměl. Jo, tak na bunkr si nepočkáme, protože bunkr je totálně na hovno. Na špatném spotu, jak něco. Ty bláho. To nemaskou, dělá se mi srandu. Proč tu mám kroky? Kde jsou? Ok, nice, tohle bychom mohli mít. No, už to s tebou ukončíme, no jo. Vy mě teďka úplně musíte pomlouvat za tou kamerou, co to mám za aim. A proč to, co dělám, kámo? No, ty, náboje se hodí. Bo ne, já si fakt počkám asi na ten bunkr, kámo. To bude dobrý. Snad mi tam padne dobrý loot. A nebude to o ničem. Snad se to otevře rychle. Já tak beru zpět, tak si asi nepočkám. Ten asi bude i na cheatu. Bude asi za další dobu prostě. Jo, vidím tam na mapě spát. Tady, ok, takže dobrý, no. Tam jsou. No. Nice. Jsem hezky se projel. A furt jedu, takže v chillu. Kam, ale jako tady je ta střelba jako fakt masivní. Dobrý, dát. OK, taky dát. Kámo, prostě oni mají taky dobré věci a vůbec je nevyužívají. A tam je capek, co si myslíš? Tak a teďka tady naběhnu z křáku. Musí být low, kámo. Jasně, že byl. Tyjo, to je docela dobrá. Tenhle ten auto. Jo, už je to tady, ok. Nepotřebuju. A zase střelba, lidi, střelba. Hej, lidi, že bychom dali teda vin, protože jako tahle hra vypadá hodně dobrá. Bros nevěděl.
počkat, je to... Yes. Tam je. Jo, máš prostě lepší zbraň na dálku, chápu tě. Nebo já už si jedu pro tebe a ukončím to s tebou. Kam zdrháš? Ne, on měl tuhle dobrou tacku, ne. Ale nevadí. Jako stává se. Jako já jsem si tuhle hru užil, abych to... Podle mě to bude nic moc teda. Utufu. Jo, to je silver. Fuj, jsem se lekl. OK. Počkej, kolik kilů jsem měl? 10. OK, tak jdem do lobíčka. Snad budeme mít aspoň ten jetpack. S tomu říká na záda backpack. Asi. Jo. Nemám, jako vždy. OK. Ukáže autíčka. Bychom si mohli editnout. Tam si dal jinak barvu na to. OK, tak. Ukáže, jaké máme auto. Vítr. Takže já se teda s vámi tady loučím. Děkuji, že jste se dívali na tohle video a snad příště dáme ven.